Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa s hodičákem. A dneska jsem tu u Miníka, jak mu říkám já, Minotaura. Abych tu dělal tak trochu blbosti. Ale první, vidíte toho nádherného Minotaura, s ním bych se hned oženil tohoto. Je kvalita, to je ženská kvalita. A taky je velice útočný, no, hned po vás jde. Divný, proč po mně nejde? Seka nebo co, ty vole? Pěkný hajzlík. Ty vole, jo, jde po nás. Jo, jde, je pěkně špinavý, on dělá, že je hodnej, ale je pěkně jako špinavý tohoto. Je pěkně hnusný, víš co. Víte co, on je strašně takovej lstivej hajzlík. No zase se mi to seklo. Co tady čumíš to? Co tady čumíš jak moje prdel na nový vrata? Ty! Co machruješ na velkého díka? Díke. More díke, já jsem velký dík, voli. Jsem velký dík. Tak dík. Takže super, a nám nasral polívky. Mně se objevila tato legendární sekirka. Minotaur Axe. A je vyplejtvaná, protože ten deboj je plejtval, když dělal speedy. Takže on je hnusný, on je špinavý. On je takový zlej pán, který se jmenuje Miník. Takže vykradeno, pojištěno, počuráno taky. Je super uzdravení. Se šikne. Že to bude Masestone Breaker, ne. Není to Masestone Breaker. Čovečos. To já si můžu stěžovat, mám vlastně super sekerku. Takže dobrý. Tak to je nějaká polívka, aha, speciální. To jsem ještě nikdy neviděl, no. To mám doma hafo, jenom ty lístky se šiknou, když chcete dělat krompáče a tak. Tohle, ne. Mlíko ne, mlíko ne, mléko si nedáme. Máme prázdný kyblík. Stačí k tomu jenom kravička. Máme znovu otevřený kyblík. Plný mléka a šťavnatého prdění. S prominutím. Pokleknu před tebou, čarovná čepice, a vypiju s tebou mléko. A konec zblbnutí. A vypiju z toho mléko. Takže 50 je na sušenek, což je dobrý výdělek, ale to syrový masíčko nechci ani syrové kuře. Super, máme 46 iron vodu, když nevím, k čemu mi to bude. A jdeme si rovnou udělat čarovné těžítko. Jak tomu říkám já. Hopík. Potřebujeme nějaký tyčky, který jsem celou dobu po bludišti vyhazoval. Takže já jsem velký debil, dámy a pánové. To si můžete snad představit. Hodičák, největší debil na světě. Ne, kecám. Dobrý, štěstí 2, rovnou enchantovaný, to je super enchant, ty bylo tohoto. To se vždycky šikne. A bude to fungovat. A tady ty blbý. Když už něco mám toho doma dost. Já si můžu dovolit to plejtvat. Plejtvičky. Máma koupí houbičky. Pro malinký blbečky. Já se musím nějak dostat ven, kouknu se na čas. Jo, takže za chvíli budeme končit, takže bye bye, milí diváci, čau čau. Čau, čau.
čau. Teď, čus.